Populárním zákrokem v poslední době je výplň vlastním tukem. Vlastním tukem odebraným z jakýchkoliv partií pacienta, převážně těch problematických, to znamená, kde je jich nadbytek, můžeme vyplnit všemožné další oblasti, ať už to jsou prsa, nebo například nějaké pourazové jizvy, rty a některé vrásky. Je to velmi populární metoda s minimálními komplikacemi a je využití pouze vlastního materiálu, které tělo nabízí.